Poslední pracovní den tohoto týdne je za námi. Čekají nás 2 dny odpočinku, ale nejdřív naše zprávy. Jsem ráda, že jste tu s námi a pojďme na to. Ministerstvo životního prostředí dalo zelenou geologickým průzkumům ve 3 lokalitách, kde by mohlo vzniknout úložiště vysoce radioaktivního odpadu. Janoch u Temelína, Horka na Vysočině, Hrádek. Na rozhraní Jihočeského a Jihomoravského kraje. Průzkumy mají rozhodnout, jestli jsou oblasti vhodné pro bezpečné ukládání odpadu z jaderných elektráren, který bude vyžadovat izolaci na 1000 let. A to se samozřejmě nelíbí tamním obyvatelům. Někteří o tom mluví tak, že budou mít pod nohama tikající bombu. Navíc se bojí i třeba toho, že prudce klesnou ceny jejich nemovitostí. Zástupci ministerstva a správy úložišť radioaktivního odpadu ale tvrdí, že bezpečnostní opatření budou na nejvyšší úrovni a průzkumy jsou jen krokem k zodpovědnému rozhodnutí. Elon Musk, nejbohatší člověk na světě, majitel Tesly a sítě X, zkritizoval končící českou eurokomisařku Věru Jourovou. Označil ji za stělesnění banálního byrokratického zla. Tento výrok přišel poté, co Jourová v rozhovoru se serverem Politico označila Muska za neschopného rozlišovat mezi dobrem a zlem a obvinila jeho sociální síť X z šíření antisemitismu. Věra Jourová ve svém komentáři zdůraznila obavy z moci technologických gigantů. Premiér Petr Fiala promluvil včera večer na tiskové konferenci během summitu evropských lídrů v Bruselu. A to poměrně otevřeně o tom, že by se celá Evropská unie měla změnit. Fiala se opřel do některých evropských opatření, která doteď Česká republika buď tiše respektovala, nebo s nimi dokonce souhlasila. Tiskovou konferenci sledoval můj kolega Vláďa Pinker. Vláďo, co je podle premiéra v Evropě špatně? Dobrý večer. Premiér Petr Fiala na té tiskové konferenci prohlásil, že Evropská unie musí radikálně změnit svou návratovou politiku a zlepšit ochranu vnějších hranic, tedy alespoň v případě, pokud doopravdy chceme účinně řešit problém nelegální migrace. No a právě u té migrace premiér na tiskové konferenci velmi dlouho zůstal a zdůraznil, že současná situace, kdy řada migrantů nelegálně překročí hranice a pak zůstává v Evropské unii bez jakékoliv možnosti návratu, je prakticky neudržitelná. Podle Fialy by měla být prioritou i návratová politika, která zajistí, že ti, kteří nemají právo tady zůstávat, budou rychle vráceni zpět do svých zemí. Premiér také volal po efektivnější spolupráci, a to mezi členskými státy a posílení kontrol na hranicích Evropské unie. Zmínil, že klíčová je rychlá reakce a efektivní spolupráce nejen právě se členskými státy, ale i se státy, odkud migranti sem do Evropy přicházejí. Je to vlastně poprvé od schválení migračního paktu, kdy naši vládní politici mluví tak nahlas o změně přístupu k migraci. Jestli za to můžou kuloární jednání s ostatními státníky, anebo parlamentní volby příští rok, tak to už ví asi jen premiér Petr Fiala. Kontrola zásahu na fakultě narazila na rezervy policie. Útok střelce, který zabil 14 lidí a dalších 25 zranil, byl mimořádný a proto inspekce důkladně zkoumala všechny dostupné materiály a svědectví. Neodhalila žádné zásadní chyby, ale ukázala, kde je ještě možné se zlepšit a předala tyto návrhy vedení policie tak, aby v případě další podobné situace jednali policisté ještě s větší jistotou. Včerejší superúplněk byl fenomenální, jen se podívejte, měsíc se totiž přiblížil pouhých 357 363 km od Země, vypadal zhruba o 15% větší než při běžném úplňku a byl také výrazně jasnější. Superúplňky totiž většinou víc svítí a ještě když tomu říjnovému pomáhá kometa A3 Atlas, která je jednou z nejjasnějších za posledních 25 let. Naposledy byl měsíc tak blízko Zemi v roce 2016 a příště se přiblíží až v roce 2034. Lesy České republiky darují až 3000 metrů krychlových palivového dřeva domácnostem, které nedávno zasáhly ničivé povodně. Každá z rodin tak může obdržet až 10 metrů krychlových palivového dřeva, které jim lesníci vyskládají ve 2 či více metrových kládách. Lesy České republiky společně se starosty nejvíce zasažených obcí už dávají dohromady seznam obyvatel, kterých se pomoc nejvíce týká. Pokud i vy patříte mezi zasažené rodiny, můžete se o tuto formu pomoci zažádat u svého starosty.
Banky slibují, že hypotéky příští rok zlevní a úroky klesnou pod 5%. Zní to skvěle, ale otázkou zůstává, jestli to opravdu pomůže těm, kteří si chtějí pořídit vlastní bydlení. I když by nižší úroky mohly znamenat menší měsíční splátky, hlavní problém stále zůstává. Ceny nemovitostí jsou pořád šíleně vysoké, hlavně třeba ve městech jako Praha. Pro spoustu lidí to znamená, že i když se hypotéka může zdát dostupnější, ceny bytů a domů jsou tak vysoko, že sen o vlastním bydlení se zdá stále nedosažitelný. A co hůř, pokud se díky levnějším hypotékám zvedne poptávka, ceny nemovitostí mohou začít zase růst. Odborníci navíc varují, že i když banky sníží úroky, často zpřísní podmínky pro získání úvěru. Takže ti, co nemají vysoké příjmy nebo dostatečné úspory, mohou mít cestu k vlastnímu bydlení pořád stejně trnitou. Zkrátka, i když se mluví o zlevňování hypoték, problém s dostupností bydlení to úplně nevyřeší. A pro mnoho lidí zůstane byt nebo dům stále jen snem. Už téměř 20 let, což je k nevíře, uplynulo od územního rozhodnutí o tom, že se bude stavět 21-kilometrový úsek dálnice mezi Hulínem a Frištákem. Tento úsek dálnice D49 by hodně ulehčil dopravě v řadě měst a obcí, mimo jiné v Holešově nebo Frištáku, s připojením na Zlín. Už se zdálo, že se vše v dobré obrací, ale ekologičtí aktivisté znovu letos v květnu zpochybnili platnost stavebního povolení a nejvyšší správní soud jim vyhověl. Jak vypadá situace právě teď, pár týdnů před koncem roku? Na dálnici se místy znovu pracuje, vypadá to, že od Ježíška dostaneme my řidiči 9-kilometrový úsek z Hulína do Martinic, tedy ani ne polovinu. Na konci plánované trasy ve Frištáku se přesto uzavře silnice kvůli stavbě plánovaného připojení na dálnici u Zlína. Nechejme se překvapit, co když bude zmíněný Ježíšek nakonec přeci jen štědrý. Třeba se povede dostavět celý 21-kilometrový úsek. V této už 20 let staré podivuhodné kauze totiž nemůžeme vyloučit vůbec nic. Velký důvod k radosti mají v Safari parku ve Dvoře Králové, kde se v pondělí narodilo už 184. mládě žirafy. U porodu byla i kamera a tak jsme mohli příchod žirafí samičky na svět sledovat i my. A že to není rozhodně nic jednoduchého. Žirafy si při porodu nelehají, takže mládě jako první zkouška života čekal pád z docela velké výšky. Vše dopadlo dobře a malá žirafí slečna se rovnou začala stavět na nohy. Návštěvníci spatří nový přírůstek v roce 2025. Izraelská armáda zveřejnila záběry z dronu zachycující poslední chvíle vůdce Hamázu Yahya Sinwara. Na videu je vidět, jak sedí ve zdevastovaném bytě a dronu se snaží bránit dřevěnou holí. Podle izraelské armády na něj narazili náhodou v jižní části pásma Gazy. Zprávy o jeho smrti obletěly svět. Americký prezident Joe Biden vyjádřil naději, že se tím otevírá cesta k míru. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu zůstává skeptický. Podmínkou míru je podle něj propuštění asi stovky izraelských rukojmí. Irán reagoval prohlášením, že Sinwarova smrt jen posílí ducha odporu proti Izraeli. Brnu se minulý měsíc podařilo těsně uniknout velké povodně díky šťastné souhře náhod a řízení přehrad, protože plánované protipovodňové zábrany jsou stále hlavně na papíře. Opoziční zastupitelé kritizují pomalý postup. Projekt je totiž rozdělený do mnoha etap, ale jen zlomek je hotový. Město také bojuje s problémy při výkupu pozemků a s administrativními komplikacemi. Debaty vyvolává i plánovaná výstavba výškových budov v záplavových oblastech, proti kterým místní obyvatelé protestují. Velké solné jezero v Utahu se za 40 let zmenšilo o 2/3 své plochy, přičemž předloni dosáhlo svého historického minima. Tento alarmující ekologický problém se promítá i do nadcházejících prezidentských voleb v USA. Kandidáti diskutují o možných řešeních, protože stav jezera ovlivňuje nejen životní prostředí, ale také ekonomiku v regionu. Otázka, jak ho obnovit a zabránit dalšímu úbytku vody, se stala klíčovým bodem v politických debatách. Přes 150 trestných činů má na kontě jedna syrská rodina ve Stuttgartu. Její členové se dopustili už tak závažných zločinů, jako je ublížení na zdraví či loupež. Nejvíc agresivní z celé rodiny je 17-letý chlapec. Místní obyvatelé volají po deportaci těchto Syřanů zpět domů, jenže rodina má právní ochranu, která jim zajišťuje povolení k pobytu. To znepříjemňuje a znesnadňuje úřadům řešení situace. Tento případ poukazuje na současnou migrační politiku a její dopady na bezpečnost a integraci.
Už za chvilku bude řeč o pracovních úrazech. Kdy má zaměstnanec nárok na bolestné nebo odškodné a že někteří lékaři vás zbytečně připraví o peníze, protože ji nikdo nenaučil správně vyplnit formuláře. To vám povíme v pořadu Vaše peníze. Začínají za okamžik, tak se dívejte.